Desátý ročník akce Noc divadel, která se uskutečnila 3. listopadovou sobotu, přilákala do Klicperova divadla Hradec Králové stovky návštěvníků. Atraktivní program si nenechali ujít divadelní příznivci všech věkových kategorií. Tak letos je jubilejní 10. ročník Noci divadel. My se připojujeme pravidelně. Vlastně byli jsme jedni z prvních divadel, který se vlastně k té Noci divadel připojili historicky. A vlastně kromě covidového ročníku, který byl online, tak pokaždé se tady vlastně konají nějaké prohlídky a nějaké zábavné akce pro diváky. A my jsme letos se snažili trošičku ty prohlídky dostat do světa Prašiny, což je premiéra, kterou chystáme na prosinec, a vlastně tady těma prohlídkama se snažíme diváky nalákat na tu prosincovou premiéru, což je rodinné představení pro opravdu děti od nějakých 12 let až po dospělé. V rámci komentovaných prohlídek se návštěvníci v divadle dostali do míst, která jim nejsou běžně přístupná. Na hlavní scénu, do zákulisí i do šaten herců. Diváky prováděli herci a herečky Klicperova divadla. Tady máme vlastně vždycky i výstavy během premiér, takže se to obměňuje. Třeba za naše divadlo jsem za to vlastně hrozně ráda, že jsme tak vždycky spojeni s nějakýma novýma umělcema, kteří tady vlastně mají při každé premiéře novou a novou výstavu, takže se to vlastně mění a to foyer pokaždé vypadá jinak. Což se mi moc jako líbí, že vlastně i pro mě, když jdu do divadla, tak vlastně vždycky vidím nový a nový obrazy, moc se mi to líbí. Tudma mám vás vést, což asi znáte, ale je to dohlediště divadla. Přímo na jevišti si mohli návštěvníci vyzkoušet i divadelní masky, které jsou součástí divadelních kostýmů. Já jako inspice tady vlastně zepředu ovládám oponu, to je tadyhle ta klika, vedle toho stolku máme manuální oponu, takže vlastně točím tam zpátky, pokud je hodně velká děkovačka, tak si člověk to má i místo posilovny. Během komentovaných prohlídek herci drobnými ukázkami lákali na prosincovou premiéru představení Prašina. Nejsme v kriminále a ty nejseš bachař. Tohle. Vylejt. Noc divadel je součástí mezinárodního projektu, který zahájil svou činnost v roce 2008 v Chorvatsku. Myšlenka společného divadelního svátku se postupně rozšířila do více než desítky evropských zemí. V České republice se akce poprvé konala v roce 2013. Letos se do ní podle pořadatelů zapojilo přes 80 divadelních souborů, divadel a institucí z 30 měst České republiky.